Ahoj, já vás zdravím, tady Petr a vítám vás u dalšího dílu z GTA Online a dneska opět budeme utrácet nakupovat, protože jste mi minule po ten minulý díl, kdy jsem právě ukazoval tady toho Skaraba, psali, že byste hrozně moc chtěli vidět tu cisternu, že byste chtěli vidět ten kamion a já samozřejmě nemám problém s tím vám tohleto přání splnit, takže já to nebudu okecávat. Pojďme tady koupit ten kamion, protože si myslím, že ten fakt bude stát za to. A my si můžeme koupit, teď přemýšlím, jestli koupit tady ten bílej, nebo tady ten barevnej, a nebo tady ten. Já si myslím, že bych koupil zase tady ten, mi se hrozně líbí tady ty Apocalypse, ta Apocalypse verze, to mi přijde jako hustá, takže asi si myslím, že jo, jakože lidi, takhle, v té aréně jste za stolik nehrajem, ta arena jako taková není zas tak ultra jako zajímavá. Fully mode. Wow, the fuck, to si děláš srandu, kámo, tak počkej, to jsem nevěděl, že takhle vypadá. No, než nám ho dovezou, tak bych si tady ještě vyzkoušel našeho Skaraba, jestli pořád funguje tak, jak má, takže zkusíme to tady takhle projet. Přejet tady pár aut, jo, je to pořád v pořádku, pořád je všechno v pořádku tady. Co si děláš srandu, kámo, to je tak top auto, moment. Co je? Uhni. To jsem ještě nezačal střílet, protože nechci, aby na mě jeli policajti, jo, takže jenom tady takhle zkusíme, co to dokáže, a dokáže to fakt hodně, jo. Ta se prostě nebojí a nemusí bát ničeho, mrkejte na to. To je tak top věc, hele kámo, ty jedeš do řeky, jsem se rozhodl. Půjdeš do řeky. Wow. Ujíždíme nebo ne? Neujíždí, bojí se. Jele, jde do řeky. Wow, tak tohle bylo hustý. Promiň, neměl jsem k tomu žádný speciální důvod. Nic lidi, jdeme na to, jdeme si to potumnit, jdeme si s tím zahrát, protože si myslím, že ten kamion bude strašně zabijácký. A už je tam. It's now confirmed, having been delivered in your arena workshop. Dobré, jdeme sem, dobře. Na to se mega těším, já když jsem to viděl, já jsem to vůbec nečekal, že bude vypadat takhle lidi, ty krása. Já jsem myslel, že to bude jako, dobrý, dáme tam nějakou radlici, tohle, tamto, ale to je jako hustej. Počkej, je jako nesmysl. Jako v klidu příště můžeme koupit kamiona, nebo cisternu, jak chcete, a předělat to ještě jako líp, udělat to třeba, nebo udělat ten future, to bílý. Nemusíme dělat tady ten jako, to modify, tak pojď. Nemusíme dělat tady tu Apocalypse verzi, ale mě ty Apocalypse verze se líbí nejvíc. I to první auto, který jsem tady tunil, z té Apocalypse verze bylo podle mě top. Nacpeme do toho úplně všechno, lidi. 35 brzdy, boost, 500 000. Pojď, jasně. No tohle jasně, že chci. Tady mi to je asi úplně jako jedno, jo. A vzhledem k tomu, že tady to auto bych chtěl udělat fakt za největší možný budget, tak pojďme dát tady tohle. Spikes. No tak to dáme určitě 55 tisíc, to vypadá jako i topově. Armor, heavy armor, tak pojď 300 litrů. Nazdar, máme to tam, ukaž jak by vypadalo, ježiš, to je trapný. Jak vypadá, jak to úplně není tady vidět, ne, ani to auto, jak to prostě nevidíš tady. Jak to vůbec nejde ani otočit prostě, to je hustý tohle. No dobrý, počkej, brakes máme, ty máme brzdy, jasně, boost máme, bumpers máme, bodywork máme, engine, 33 litrů, pojď, to je trošku rychlejší, výfuky. No jasný, dáme tady ty, 16 tisíc, pojď. Grill, 4100, střecha, juggernaut hood, jo, dáme 22. Na sirénu kašlem, tu nebudu řešit, světla, headlights, black headlights, ty vypadají zabijáky, nedáme červený. Ty červený vypadají topově, lidi, než tady ty jsou takový divný, ale stojí 8,5, dáme ty, jsou to nejdražší. Ale ty červený vypadají fakt dobře. No nic, bereme to, že jsme to utratili v budgetu, prostě to sečtem. Tak, šup, dáme červený, mě se líbí víc. Neon layout, front size, 30 litrů a neon color, dáme rozhodně červenou, lidi. To bude vypadat skvěle úplně, ta červená. Počkej, jaký tady máme ještě barvy? Ještě tam máme tu crew, to nechci. Já chci červenou, tak pojď. Livery, oh yes, sexy shit. Full coverage to máme. Respray. To já bych do tady toho možná nezasahoval vůbec. Mně se to možná líbí, když to nerespraynem vůbec. Mně se to možná líbí takhle jako syrový, jo. Já si myslím, že ten respray, když bychom dali nějaký tady ty, nevím, nelíbí se mi to moc. Tady brushed gold, pure gold. Ono to teda neudělá nic moc změny na tom autě, ono to udělá jenom tady, jo. Zas tak jako to ultra vidět není, jo. Takže můžeme dát tady pure gold. Můžeme to tam dát, jako ono to je vlastně úplně jedno. Secondary color můžeme dát taky tady metal, se můžeme dát taky tady pure gold, jenom tak jako ze srandy. Si tam budou tady dva zlatý prvky, jo? A ono to jinak na tom autě stejně nebo na tom kamionu stejně vidět není, takže si myslím, že to je úplně jedno. Nedáme ho úplně nízko, nebo ho dáme úplně nízko? Dáme ho úplně nízko, pojď. Tak, 50 tisíc tady, jasně, turbo, jasně, 50 litrů, vertical jump, dáme za půl míče skoro, pojď. Pojď ho tam, pal ho tam. Kola. Bulletproof tires and custom burnout smoke. OK, tire enchantments, bulletproof. Jo, to už máme, super. Tire smoke. Můžeme dát červený smoke, jakože ze srandy, ať to prostě všechno je takový, jakože to. Limo, to je jasný, to dáme vždycky.
Weapons. RAM weapons. Počkej, tak tohle to je top. Já to chci odzoomnout. To nejde odzoomovat, jak je to velký. Ale je to hustý tohle. 389, pojďme hop. Tak, my nějaký tady dáme EMPčko, to mě baví nejvíc. 300 litrů. Sticky bomby jenom za 200 pade. EMPčko je prostě nejvíc. Tak a secondary weapons 600 pade. Flamethrower. Pojď, looking good. To je vončo. Máme to všechno, lidi. Vertical jump jsme dali, ne? Všechno máme prostě. Name. Nebudeme řešit name. Exit workshop. Máme to hotový, lidi. Máme to hotový. Mrkejte na to. Wow, jak se sem skoro nevejde. Ne. Ne, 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 ne. Moment. To je jako vážně. To je tak obří, kámo. To si děláš srandu. Wow. To je normálně brutální obr. Ty kráso, tak to je zabijárna tohle. Lidi, tohle je zabijárna. Já bych to šel vyzkoušet možná tady trošku. Hele, drop mine. Press E to jump. A flamethrower. Ne. Nazdar. Já se omlouvám. Já se omlouvám. Co tady do mě vráží? Do koho tady vrážíš? Bouchne nebo nebouchne? Chlapče. Co si tady do mě vrážel? Nazdar, měj se fajn. Díky. Jo, ečkem skáču. Wow. Co tady do mě vráží zase? Je poměrou policajti. Dáme 5 hvězd. Jo, to jsou nějaký moje jako nepřátelé tady, jo. Dobře. To nebudu řešit vůbec. Nazdar. Policie, pozor. Teď nemůžu. To si děláš sradu, kámo. Tohle auto je top. Nekouří se z něj náhodou? Hele, mě se z něj trochu kouří. Ono asi bouchne. Já si myslím, že vybouchnu, lidi. Za chvíli. Dávám tomu tak 5 minut. Ne, dám tomu tak 5 vteřin. 1, 2, 2. Jenom 2. Ne. Já bych zkusil ještě jedno. Já bych zkusil ještě to moderní. Já si myslím, že to bude hustý, to moderní. Pojďme ještě koupit rychle to moderní, jakože Arena War. Já to nové dám. Dneska hrozně utratíme peněz. Počkej. Arena Ready Vehicles. A zkusíme ještě tady to bílý. Podívejte, jak vypadá tohle, to mi přijde taky jako top. Takový prostě moderní. Pojďme, dneska utratíme hrozně peněz, lidi, jsem se rozhodl. Select vehicle position. Tak ho dáme do workshopu B1. Dáme ho tam. Dobrý, je tam všechno. Já tam zajdu zpátky a jdeme potunit ještě tady to funglnový auto, nebo spíš auto. Spíš jakože takovou cisterničku menší, no. Tady je můj chlapec. Obdržel četná zranění, ale byl dobrý. Byl dobrý. Čekal jsem teda, že vydrží víc. Podle mě ten Scarab reálně vydrží víc. Nevím, možná se mi to zdá. Zas na druhou stranu dobrý, není to Batmobile. Je to rádoby obyčejný auto, který se musí dát zničit, že jo? Protože v té aréně regulárně soutěžíte s ostatníma hráčema, zápasíte s nima a prostě to auto musí být zničitelný. A kdybyste si tam vzali ty krásy Batmobile, tak nevím, jestli by to bylo jako dobrý, nebo nějaký úplně ten brutální jako tank. Nevím, no. Každopádně pojďme si teď zkusit ještě potunit to funglnový. I jaký má zbraně, jak bude vypadat, zase bude to úplně něco jiného. Myslím si, že by to taky mohlo stát za to. Že udělám jednu věc rychle. Insurance a zkusíme si tady opravit ještě tu káru, protože tohle není dobrý. Tak, opravíme to všechno rovnou. Office Garage Deluxo. Nazdar. 10 litrů. Jo, pozor, to mi zničil Pidi Pedro. Ne, vlastně to mi zničil malej Pedro tady. Moje letadlo. O, už je tady. Už je tady, už je tady, už je tady. Wow. No jasný. Tohle známe, to vypadá hodně podobně, akorát to má ten jiný styl. Ale myslím si, že potom, až ho potuníme, že to bude úplně jiná kategorie toho auta. Myslím, nebo takhle, jsem o tom úplně přesvědčený, bytostně jako. Bodywork, pojď tam dát tady nějaký bodce, to je jasný, kámo, dej tam spikes. Jasně, má úplně jiný ty bodce, lidi, má je úplně topový. Wow, to prdění má hustý. No, nevím, jestli mi nebude líbit víc tady ta verze. Tak tady dáme tohle, wow. Juggernaut Hood, je to úplně jako, stejně se to jmenuje, ale vypadá to prostě mnohem líp. Tady dáme určitě ty black headlights, tady mi sedí dobře. Tady jsou jako top. Neon layout dáme tady určitě taky. Klasicky tu black light, to mi přijde jako dobrý. Tady mi to sedne dobře, livery, tak pojď. Sorry, ale tohle je strašný. To je hrozný. No vůbec, tak to nebude brát nic. To si za 11 000 zaplatil nové, že tam nebude nic, se mi absolutně nelíbilo. To nedokážu tam dát, prostě respray. Primary color, a teď. O bože, ta černá je tak topová, že jinou musím dát. Nebo dáme, wow, a nebo dáme prostě úplně bílou. Ice white. Můžeme dát jako úplně bílej, jako jen tak jako ze strany, ale ta černá mi přijde dobrá. Uděláme to zase kombinaci s tím žlutým. To mi přijde mega dobrý, tohle. Jo, a tohle dáme žlutý, kámo. Tohle dáme zase žlutý, jako u tamtoho. Tyhle ty prostě budeme dělat vždycky do stejného stylu. To mi přijde jako dobrý. Race yellow. Mrkejte na to. Accent color. To jsou nějaký ty taky, ty šroubky a takhle. To dáme taky, jasně. To dáme taky žlutý. Prostě základní barva bude černá. A pak tam budou takhle ty žlutý prvky. Vždycky to uděláme takhle stejně, pokud bude to auto z té fúzovkách budoucnosti. Tak pojď, turbo tuning. Vertical jump dáme, ať to skáče, ať to jede. Wheels, tires, tire enchantment bulletproof, to už máme. Tire smoke dáme zase žlutej, yellow tire smoke, to všechno pojedeme do tady toho stylu. Windows,
Weapons, ram weapons, tak. A tohle to třeba není tak dobrý. Wow, tohle to je hodně zajímavý. Ale dáme to nejdražší, dáme tady to, že jo. Jednoduchý, proximity mine. Co je tady nejdražší? 300 000 prostě, EMPčko. Tak, secondary, flamethrower, jasně bude stejný. OK, tak zbraně to má úplně stejný. Ono to je úplně jedno. Jaký styl to auto máte, ty zbraně to má vždycky stejný. Tohle auto musím říct, že vypadá taky topově. Ale jako co se týče zbraní, co se týče výdrže, tak to podle mě bude úplně to stejný. Úplně to stejný, jako to bylo. Wow, ale ten flame má zelený. Počkej. To si děláš srandu, kámo. Wow. Už máme dvě hvězdy, dobře. Ty krásou. Wow. Já můžu jet a furt takhle. Oh, policajti, pardon. Jak jdou, ne? No vůbec. Nic se nezastavuje tady. Tohle je top. Nevím, proč se mi líbí tady to auto asi víc. Sválně dejte vědět. Můžeme porovnat tady ty dvě auta. Jak se vám líbí tohle a jak se vám líbilo to předchozí. Mně se i líbí ten zelený plamen. Nazdar, chlapci. Nebouchne to, že ne? To je hustej. Já souvnu. Vzadu mám taky nárazník, vím o tom. Ty bouchneš, viď, teďkon. Nazdar. Po mně jde někdo. Jenom dvě hvězdy. To je málo. Jakou to má prostě ránu, ne? Jaký to má prostě úplně brutální ránu. To prostě odhodí úplně do hajzlu to auto. Teď ne. Šup. Úplně prostě, úplně někam pryč. Jako je super jezdit s obrněným kamionem, to o tom žádná teda. No, no tak jasný, kámo. Jak pán. Ne, možná tady ta radlice bude jako lepší než tamta, ale to si myslím, že bude prostě stejný. Že to je jenom o tom designu, hele. Bude do řeky, ale můžu ho odpálit. Tady na mě troubíš. Na koho troubíš? Chytnul už? Nechytnul. Jasně, čus, mějte se chlapi. Co ty? Já jsem myslel nomé, že ujíždí teďkon. Čau. Už máme i vrtulníček, tak to je fajn. Dáme aspoň 4 hvězdy, ty kráso. Já nechci asi nebouchnu. Jo, tamhle to bouchne. Dobrý, co tady to? To jsem nechtěl, tohle jsem nechtěl. Tohle jsem sakra nechtěl. Ale dobrý, to zvládnem. To zvládnem, všechno bude v pohodě. Ne, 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 já to nechci. Ne, on to vytáhne, kámo. Wow, policisti pryč. Nazdar. Your personal vehicle has been destroyed. OK, musíme prosit. Dneska se daří, když se daří, tak se daří. OK lidi, já si myslím, že to pro dnešní video stačí. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Rozhodně mi dejte dolů do komentářů vidět, která z těch cisteren nebo respektive který z těch kamionů se vám líbil víc. Napište to tam dolů, určitě dejte ten like, mějte se fajn a vidíme se u nějakého příštího videa z GTAček. Ahoj.